Comment se libina chez Amaoka? No, dneska se zase dozvíte něco málo o Amalce. Neboj. Amalka, jak už víte, ráda odpočívá. No, večer tady ráda dělá bordel, kouše nám tady klece, já vám to hned ukážu. Koukejte tady ty ohrysky. Já vám, to je lepší vám to ukázat takhle, jako zevnitř. Vidíte tu dolní? Vidíte to? To je od Amalky. Okousala barvu. Že Amálko, to dělá v noci, když chce jít ven. Ona totiž ve dne se bojí běhat, nevím proč. Ona to má jako netopír. Večer spí, a ta večer spí. Ve dne spí a v noci tady straší, veď. A stejně ji nepouštíme, to má blbý. To může hrána. Místo toho, aby furt spal. No, já když si lehnu, tak mě jde okamžitě čmuchat vždycky. Tak já to zkusím. Počím. No, teď to říkám. A Málka mě hned čuchá, jak se lehnu. No, víte, Málko. Co bych vám tak dál řekla? Měla i ségru Kulíška. Ale nakonec tady zbyla sama. Ale ona to nějak nebrala smutně. Ona prostě, to je s náma, viď? Tak krušená nás se prostě nenechá hladit. Je velký problém, když ji chceme ostříhat jako drápy. Protože se od nás vůbec nenechá mazlit ani chytit. Před týdnem jsme ji asi stříhali, už nemá tak dlouhý. Ale prostě je to těžký, když se nenechá chovat. Je to prostě hrůza, no. Ale podařilo se. A Málka první, co udělá, když ji pustíme, tak tam od ty klece poběží rychle tady pod stůl. Prostě je to koza. Proto tamhle máme tu židličku, pro takovou tu červenou, aby se tam nezlazla, to by bylo blbý za postel. Ona by se tam vyčurala, vykakala. Když jsme ji stříhali drápy, počurala se na mě. No. Hladit se moc nenechá, ale když je už někde na místě a my takhle pohladíme, tak už jako není tolik problém. Doufám, že jste si zase něco a málce nového dozvěděli. Pokud ano, tak určitě toho teď víte zase o trošku víc, jste moudřejší. A mějte se krásně, ahoj!